Název té čirmy je trošku specifický v tom, že čirma vznikla až v roce 1965. Ten název čirmy prakticky převzali tyto obce. Musím říct, že je v podhůří Orlických hor. To je taky zajímavé. Ona není úplně na rovině, ale je v podhůří Orlických hor. Ještě nám slouží pořád k prospěchu naší obce, takže bez něho jsme si nevedli představit ty veřejné prostory, které veřejné plochy, které máme dělat veřejnou zájem. No a tohleto jsme právě zakoupili, to je ten nový vlučovač. To je ten ramenný vlučovač, který prakticky nám slouží právě v lese, když potřebujeme prostě tu veřejnou zeleň a opravit to tam, je příkopy, tak nám slouží v lese, to v těch nepřístupných míst, kde se s traktorem nedostane přímo a musí tam prostě, on tam potom musí zajet s tímhle traktorem, musí tam zajet do toho místa, ale musí si tím ramenem tam šláhnout až dál, jo? Takže prostě mi to slouží vždycky k tomu. Jak daleko má rozsah? Ne, jako dosah? Ne? Dosah, on má asi dosah do těch, mám takový dojem, 6 až 8 metrů, myslím, že tam má dosah. Akorát jediná věc, co se u toho musí dávat bacha, protože ten traktor není ten malotraktor, jo. A ten malotraktor prakticky nemá tu stabilitu takovou stejnou jako ten normální traktor, který ho známe, že jo. Takže on musí dávat bacha, akorát aby se někde nepřeje. No, pracuje se s tím. No.